Já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme valentýnskýho banána. Vlastně ten minule, co jsme hráli, ten pro server, tak vlastně den potom vydali tam update, takže jsem ráda, že jste si to všimli, že jste mi to hned psali. Na začátek tady máme krásný srdíčko na záda. Venda ho krásně má, my si ho taky dáme. Takže hlavně musíme napsat kód, jo, abychom to měli. Zároveň máme i v celku prý hodně a hezký banány v shopu, takže se na to koupíte. Nen to, máš tady i bíkny, všechno možný, je tady to tolik, to je strašný. Jako tohleto srdíčko, tohleto valenský, jako vypadá hezky, jo. Ale to je dost podobný jako tomuhle tomu. Máte tady ještě ve verzi zelený, růžový, oranžový, vypadají moc hezky. Ten tulipán, nebo růže, to má být asi tulipán bych typla, jako vypadá hodně hezky. Ale jako mně se upřímně, jako asi nejvíc zatím líbí, tenhle ten banán tulipán, ten se mi jako líbí. 1400. Banán v tulipánu? No, že to je, nebo růž, já nevím, co to je, já si to koupím. Jo, je to růže, jsou to růže, mně to přijde jako tulipán, ale jsou to růže. Koupila jsem si banán. Jo. Aha, jo, ten je takový hrozně hezký, no. Ten jsem si koupila, jsou tady i klasika, tenhle ten už tam je i v čokoládový. A tak máme tady, já z minulého roku tady mám valentýnský, takový ten kostvec, nebo nevím, co to je. Tohle nevím, k čemu bych to přirovnala. To, dobře. Je tam čokoládová tyčinka, nechápu proč. Čokoládová tyčinka, koukám na to, to už vlastně ani nemá tolik tvar toho banánu, ale fakt je to takový sploštilý. Pak tady máme Valentína prostě jenom se srdíčkama, žracího, dobře, toho myslím, že máme v černý verzi. Oh, medvídka, tak to vypadá. O můj bože, já jsem se asi zamilovala do jahodového šejku. Ten je zrovna, nevím, ten mi nepřijde tak hezký, teda, ale mě se líbí ten medvídek, se mi líbí. Ten medvídek je taky hezký, jak už to nevypadá jako banán. Co si budeme, teďka jsme párka potkali citrona a nevím, co bylo to druhý. Citron. Dort. Jo, tak to vypadalo celkem epicky, to jak to vlastně nevypadalo jako ten banán. A ten medvídek vypadá fakt jako taky zajímavě. No nevím, jsem ráda, že jsem si koupila teda tohleto, toho růžový, no nemůžete říct růžovýho, růže, no chápáme se, tak to. A na ty záda si asi zatím pravděpodobně nechám tohleto srdíčko, který jsme vlastně získali. A jakože bych to pak zkompletovala tady s tou růží na záda. Uvidíme. Jako nejradši bych to chtěla vidět na někom, kdo už to má. Tady David má už taky srdíčko. Zelený srdíčko si pořídil. Většina z nás máme prostě modrý srdíčko, chápu. A nevím, jako... Ještě uvidíme, možná ještě budeme jako nakupovat. Akorát nějaká žádná nová valentýnská mapa třeba. Jo. Jste tam neviděli, neslyšeli pořádně to první slovo, škoda, řekl Venda, on tam se sekl Discord. Nevadí, dáme si escape, jako je pravda, že škoda, že není nějaká mapa, ale doufám, že třeba přidali do těch map, že můžete něco zase sbírat a vzít si sebou, že dostanete třeba ještě něco navíc, nebo coiny, nebo XPčka, nebo cokoliv, něco jiného. To by bylo celkem hezký. To by byla jako máme paráda. Třeba i na Vánoce, na Halloween, tak něco v tom smyslu. Nevím, okay. Tady, jo, tady projdeme do kuchyně, máš tady, já chtěla ten dort. Nevadí, tak si vezmem tady ale kolečko. Ale já kolíček. Budu u kódu, mám kód tady, takže když tak, až se on se spavne, tak ti ho řeknu, jo. Dobře. 373. No, tak to je jednoduchý. Jo. Jak to je, jednoduchý. Ne, pardon, ne, 376, už má jsem dement, tyhle, čumím někam jinam, nebo já nevím. Dobře, takže je to 376, dobrý vědět, já si tady seberu coiny, že 32 coinů je v celku dost, takže nevím, jestli to jako seberu, ale byla bych samozřejmě ráda, tady vidím další kolečko, to vezmu taky, zároveň asi lezu pak tady do té díry. Já bych jako to rád udělal, že tady klikají jak magoři, 3, 7 a 6, mám to. Vidíš, já jsem právě sem chtěla vlíct, že by ho udělala. Tady si to v celku pamatuju, že je to vlastně v těch dveřích. Jako, srdíčko nám bude teda svítit růžově, vypadá to moc hezky. A ono je blbý, že on je tam ten banán a já bych tam jako v celku chtěla něco taky udělat. Ne. jako, ne, vypadá to tak. Hele, my už máme všechno. A jo. A já, že tady ještě furt hledám nějaký věci a ono prdla, jsme už to máme hotový. A právě teďka taky. A podívala jsem se na to, že to je 44. Tady je škoda, že tady není více puzzlů. Upřímně mně přijde, že tahle ta jedna z map, málo, že tam je málo těch puzzlů, tak je po každý jako hotových.
Jo, jasně, a rozumím ti, no. Já se spíš jako, na jednu stranu říkám, je tady vůbec banán? Jo, ale podle mě možná stojí, protože když přijdeš jakoby směr k dortu, tak se ti to začne prostě něco dělat. Jo, očividně David má v ruce dýni malou, nebo pomeranč, nebo co to je, tak si vlastně něco odnese, super. Škoda, že tady nejsou třeba po mapě bomboniéry, jo, třeba srničkový bomboniéry, nebo něco takovýho. Jo, že by si bomboniérku vzala domů? No jasný, Venda si pořídil teda tohleto srdíčko, tu bomboniéru. To je ne. Z minulého roku ještě. Tak to nemám. Ale je to hrozně hezký, jak ty máš modrý a já mám červený. Jo, jo, a mě to svítí, já jsem čekala, že mi to bude svítit modře, ale svítí to růžově. Tak jako nevadí. Trošku taky... zklamání, ale nevadí. Hele, víš ale... co, tak hele, minuta, no. Já se tady dojdu pro coin, že jo, to tady obejdu, když tady stejně ten banán jako nechodí, že jo, co si budem, hele, minuta, krása, teda sekunda, a jdeme pryč. Očividně no. Banán, jo, se nepohybuje. Počkej, tady je pomeranč. Já mám pomeranč v ruce. Jo, víc jsem říkala, že David měl taky pomeranč. Aha, tak já ho mám teďko, tak schválně si za to něco dostanu navíc. Uvidíme. Vážně, hraje bez nějakou týpkou, která zvítězila 3610krát. Dobrý, no, hele, dostal jsem 25 coinů navíc, no. Okej. Okay. A zahrála si 5278 kol. Ty krása, tady to asi hodně slečna, hodně žere. A zabila 3921 hráčů. Ty jo, ta jede. Ty vodo, cool. A já jsem sežral jenom 100 lidí. Jako jo, když si pak přečtete svoje statistiky s někým, kdo je fakt takhle extrémně jako dobrý, tak si pak řeknete... Jo, ona je divná. Chápeme se, abyste jako nemohli říct, že vlastně já to vlastně asi nehraju tak často. Je do toho až moc zažraná. Jej. Uvidíme, jakého banána v akci. No, já mám toho, že ne zubaře, já jsem fakt dement, toho doktora mám furt. Jo, ty jsi to furt nevyměnil, to je škoda, ty byla tady nic. Za co jsem si to měl vyměnit? Já nevím, za něco jiného. No já nemám, že jo, to, nemám žádný valentýnský skin, bohužel. Víš, jako rád bych samozřejmě vyměnil, ale prostě nemám valentýnský skin, no. No jasný, chlapu, jako nevadí. Takže. Minutka, dortíček máme tady v gymu, jsem velice ráda. Teďka máme s nějakou vanilkovou polevou, nebo respektive bylo to hnědý, nebylo no, to jako úplně tmavý, jako tak čokoládový, chápu. Tak teda nevím, jestli to bylo hnědý, jestli to bylo dobrý. No tak jako vlastně světlý piško to víc tak vypadalo, pak si to prohlídneme víc, ale přijde mi, že jsem vůbec jako tady nenašla žádný, jako nějak extra hodně jich, jo. Tyva, já jsem zatím nenašel nikoho z vás, jenom jedinou tebe jsem tehdy na začátku našel. Jo, tam jsi mě viděl, to je pravda. Jeeee, Melissa. Já, ty dortíček. Tyjo, očividně asi hrajeme s někým, jako s lidma, který jsou extrémně dobrý, co si budem, protože co, našel věděj, jsem věď. Na začátku jenom ten jeden dort a od té doby zatím nic. No, to docela takový jako na prd teda, jako. No, no koukám, minus 30 sekund, dobrý. Ale někdo tebe. Uklouznul. Jo. Kdo pak někdo? Nám to tu uklouz? Já ne, ty vegu, já jsem fakt nenašla žádný dort, prostě nic, žádný dort, tak tady budu sbírat prostě coiny. Co jiného nějakou holku, dobré, pojď sem. Kousu si. Už tam chybí jenom jeden puzzle, a to je vlastně no. Dort. No, čau, Venda. Spokojenej, no. Čau, Maki, pojď sem. Ne. Proč ne? Ne. Je, ale, ahoj. Ahoj, chramst. Dělej, tak už se kousni, kurňa, bože můj. Jak dlouho za tebou půjdu? Dobrý. Asi hodně dlouho. Pora. Tak, Venda si kousnul do mého krásného srdíčka na mých zádech a teďka někdo uklouznul, já už vlastně čekám na to, až někdo dodělá ten dort a vlastně budu moc zmizet. Nazdár. Nazdár. Ale když má vidět, furt kloužete, co se s máma děje, tyjo? No, jako ty tam máš celkem dost pastí, jako nebudu kecat. No to je dobře, ne? Jako jo, neříkám, že ne, rozhodně je to dobrý. A aspoň to někdo využívá. Málo kdo potkáte jako nějaký banana, který by extrémně jako používal ty puzzle, ne puzzle,
ty pasti, ale Venda je jeden z mála, který to opravdu využívá naplno. Tak, ňamka, dobrý. Co pak? Problém? Jo, musel si někoho sežrat. Ano. Tak mě by zajímalo. No. Mě by zajímalo, kdo, jak to říct, kdo nám tady drží nějaký ten dort. No jasně, to by mě taky zajímalo, no. Maki! Ne! Maki? Ne! Maki? Tak blízko jsme byli, fakt blízko. Jo, tak aspoň tebe jsem si sežila takhle, no. A nevadí, byla jsem velice blízko, nevadí, co se dá dělat. Protože ty jsi byl zrovna tam na místě, kde jsme všichni čekali. A já taká, jo, využiju toho, že tam někoho otravuješ a vezmu to na tu druhou stranu, jenže ty jsi se prostě podíval a tak nevadí. Já to jsem nevadí, spokojený. Ale získala jsem celkem dost coinů, už mi chybí jenom 10 coinů, abych udělala daily quest, což by bylo skvělý, kdyby se mi povedlo. Pak to mám druhý, že musím vyhrát 7krát nebo přežít 7krát, což je hodně. Teďka bychom si mohli na závěr dát banána zpět, který asi nezvítězí. Samozřejmě. Bylo to 2-2, což je škoda. Ale nevadí, celkem bych chtěla být... Nejsem banán! Tak to je dobře. Máme růžový s polevou, krásný s třešničkou nahoře. Je to vcelku škoda, že nevyzkoušíme nového banana, který jsem si tak pracně koupila. Jako nebyl extrémně drahý, to ne, ale chtěla jsem mít novýho banana. Já ho neuvidím v akci, no tak nevadím. Banán už je tady, sebereme tamhle, uděláme, hele, tady vezmeme. Že zrovna je to Melissa. David, opět. Já si myslím, že teďka to bude mít v celku složité, protože co se budeme na této mapě, jak mám jenom ty 4 puzzle, tak je to v celku náročný udělat ty puzzle, kvůli tomu, že jich je málo. A no vážně už někdo no. Sežral? Nevíš kód? Ne, ještě jsem ho neviděla, ale jde za mnou David. Už mám dvě srdíčka, to nevadí. Dám aspoň tady dortíček a utíkám teda dál, stále mě pronásleduje, jak tak koukám. Ne, jde za mnou. Ne, jde za mnou. Díky, teďko do mě kousnu, co kecáš. No do mě taky, no tak očividně jsme tam byli asi spolu, ne? Dík šel furt za mnou. Ježišmarja, tak asi viděl, kam jsem běžela, ne, tak šel pak za mnou, boha. Ježišmarja, nejseš furt středem pozornosti, sakra, on zase tady, já chcípnu. Měl bych, no. No má nějakého žraloka, nebo co to je? Jo. Hele, už mám kód, ale neřeknu ti ho tam dát. To je v pohodě. Já mám dort a chtěla bych ho dát, jenže co si budeme, jak mám to jedno srdíčko, tak se mi tam moc nechce. Takže hele. 2, 3, a že ten dort je už hotový do prdele. Kurňa, jsem uklous. Ty vole, já chcípnu. Já mám už... Táň! Kurňa, jsem teď viditelný. Já jsem idiot. Já vždycky to nerozpoznám, ten power up, jestli to je teda právě tohleto, nebo támhleto, no prostě nerozpoznám to. Jo, já naprosto tě chápu. Teďka se tady jako skrovám za bar. Ne, ne! On mě sežral. Vendely was eat. No tak dobrý, já tady jako, já se bojím, že taky jako mě sežere, co si budeme 45 sekund ještě dost. Maki, to jako musíš dát. Je dost. A já tady se schovám, vole, za barelem. Chodí na mě. Počkej, nevidím. Jo, tady již a jo. To si jako myslíš, že tě neuvidí. Já nevím, tak jako zkouším, že jo. Že tam je to zase moc... No. On jak je tmavý, tak to v téhle tý mapě nebylo moc vidět, kde se přesně nachází. Jo, to je pravda. Nevadí. Počkej, on vyhrál? Očividně jo. Tak my jsme hráli jenom 4, tak ono to je taky složitý, že jo? No to je jasný, jo. Nevadí, já doufám, že se vám to líbilo, protože... Mně chybí 5 coinů. Dám ještě jednu hru? Dám ještě jednu hru, mám teďka 60%. Já mám 60%, já chci vidět banána, Vendo. Já vím, no. A je nás tady málo, takže sice mám velkou šanci, že budu banán, ale zároveň... Nesežeru všechny, protože bychom mohli dát teďka banana split.
Já jsem dal banána backdoor, ale dobře. Jinak, Ježiš, já jsem to seškrtla. Když budeš mít toho special banána, tak se nezapomeň vyfotit, jo, hezky. Ne, proč je to zase 2-2? Já jsem ti ten split tam hodil, no. Máš štěstí, třeba budeme spolu. No, pochybuju, mám 10%, ale uvidíme. A bylo by to vcelku dobrý. Oh! Ježiš, nevím, jak to mám na té hlavě. Takže, Davide, ty jsi mě před chvilkou zabil, co? Takže je čas jít k doktorovi. Čas jít k doktorovi, pravda. Já si udělám tu fotku, takhle jak tam jsme oba. Je, hele, kopak to máme za sebou. Tak já si kousnu. Kousni si, já jdu hledat dál. Tady se asi nevyplatí moc ani hledat, prostě už jenom, abyste se schovali. Co to napsal, že čas jít k doktorovi. Čas jít k doktorovi. Jinak kód je 575, celkem dobrý kód. OK, ale já už mám jednu sežranou, tak dobrý. Skvělý. David, já nechci. Já tak to se nedivím, vůbec se nedivím. Tak, Vendo, vůbec zatím jsem nikoho neviděla. Bude to asi trošku náročnější, než bychom asi čekali, no, ale to vůbec vlastně nevadí. Musíme sežrat už jen dva lidi. Jako jo, ale víš, jako najít je. No to jasně, to bude trošku složitější, ale jako je to teda pěkně trapný, že máme takovýhle malý server teda, no. To je taky, jako taky pravda. Koukám do všech skříněk, zatím nic, jako... Teď už bych přehodnotila tenhle ten skin, tak jako 50 na 50, jestli bych si ho koupila. To po straně se mi jako fakt jako líbí, ale ta růže na hučce je taková divná. Maki, on už je sám. Cože, on se odpojil? Já až to jsem ještě neviděla. Takže to bude zajímavý. To když má nějakou dobrou schovku, my ho nenajdem. No já bych se... Mamo! Máš ho? Jedno srdíčko v tahu. Jdu za tebou, jdu proti jemu, jdu ho nahánět. Takže... Jdu z druhé strany. On mě chtěl, teď to chtěl přeskočit, pojď sem, kousnutí, ano. Už utíká ti naproti. Jak tady běžíme za ním? Ale já jdu tudy, jo? Jo, já jdu z druhé strany. Pokud to neoběhne. Běží dál. Okej. Aham. Jo, tak jo. Tohle byla velice... Počkej zase, 0-3, dobrý, už jsem si říkala, že se opět někdo připojil. Zvládli jsme to krásně, myslím si, že takhle na závěr je super, že jsme všechny snědli, zároveň jsme si viděli teda nový skin, ta hučka byla taková divná, ta růže nahoře, ale vůbec nevadí, já doufám, že se vám to líbilo, vy si rozhodně vemte tohle srdíčko zadarmo, uvidíme se příště, mějte se krásně a čus. Čus.